Praha chce rekonstruovat Karlův most. Práce začnou nad 14. obloukem nad Kampou a potrvají 20 let. V tuto chvíli odbor technické vybavenosti města by měl zpracovat stavebně technické posouzení, měl by nějakým způsobem vytvořit metodiku, jakým způsobem chce postupovat při rekonstrukci a restaurování Karlova mostu. Tak nejdříve se bude muset udělat tzv. Kamenská lhuť, aby kvádry, které bude potřeba vyměnit, se opravovaly přímo na místě. To je jedna věc. A na druhou stranu je potřeba, aby se shodli památkáři, a to Národní památkový ústav s městskými památkáři, na typu a technologii oprav. Sondy z roku 2016 u sochy Brunsvíka prokázaly, že pilíře mostu jsou v dobrém stavu. V pořádku je i mostovka a zábradlí. Tím, že přestalo zatýkat do oblouků, tak vlastně byla lehce zastavená ta eroze, vymílání vápené malty v těch obloucích, ale pořád ten most je přece jenom z velké části staletí starý, takže musí se postupně začít. Není naštěstí ve stavu, jako je třeba Libeňský nebo respektive Hlávkův most, což je překvapující na stáří Karlova mostu. Na jedné z nejznámějších památek v Praze se počítá s určitým omezením. Zatím ale není jasné, jak moc se turistů nebo samotných Pražanů dotkne. Tak určitě omezení tam bude, ale v tuto chvíli nechci předbíhat, protože jsme nad tím to úplně nepřemýšleli. Podle toho, jaká se zvolí technologie právě opravy oblouků, jestli po částech levá, pravá půlka, nebo jak to bude vůbec technicky možné, ale to je na odbornících, tohle my zatím neumíme posoudit. Náklady na opravu jednoho oblouku budou 45 až 60 milionů korun a práce by mohly začít na konci roku 2019. Lucie Sinková, Televize Praha.